Dobrý den, vítejte v kratičkém videu, kde bych ukázal systém práce v prostředí Jupiter. Texty, o kterých budu mluvit, tak ty najdete v popisku videa. A chtěl bych tady tohle video věnovat tomu, abyste teda dokázali ty texty nejenom číst, ale taky s něma nějakým způsobem tvořivě pracovat. Jupiter, to je asi to nejúžasnější, co vám může z 21. století nabídnout na poli IT techniky, když se díváme na zpracování dat nebo numerické výpočty. Protože tady se vlastně kombinuje to nejlepší, co je k dispozici. Python asi není jednodušší programovací jazyk, je použitelný i na skriptování, to znamená psaní kratičkých kousků kódu, což se nám bude hodit a je to taková superstar ve skriptování. Přestože je tak jednoduchý, tak je asi se jedná o nejpoužívanější jazyk v současnosti na analýzu dat. Na zápis textů tak nepotřebujeme nic složitýho, čili se hodí sáhnout potom nejjednodušším a ono to ku podivu stačí. Markdown. Nejjednodušší značkovací jazyk, kdo rozumí smajlíkům, rozumí, rozumí i markdownu není potřeba se vlastně vůbec nic učit, je to jednoduchých pár pravidel, který je jednoduchý pochopit. Už to je trošičku horší s psaním matematických vzorců, ale zase program Latech je spolehlivý, robustní, odzkoušený a je to i po v 40 letech od svého vzniku vlastně pořád ta nejjednodušší, nejspolahlivější cesta, jak dostat nějaký matematický výraz do textu. A o to nám jde, protože my vlastně v našich dokumentech, třeba v nějakých našich výpočtech nebo numerických analýzách, z pravidla chceme nějakým způsobem kombinovat text, který vysvětluje, co se počítá s těmi výpočty, a potom třeba s dalším textem, který vysvětluje, co vlastně. Vyšlo. určitě se uh, hodí si zvyknout na neinteraktivní přístup kdy se vlastně všechno, co máme na srdci napíše do nějakých řádků kódů, do skriptů uh, nekliká se to třeba uh, v Excelu přímo do tabulky protože u i trošičku složitějšího uh, projektu Získáváte strašně moc. Jo? Zatímco Excelovská tabulka, pokud není úplně triviální, tak je po pár letech nesrozumitelná, dokonce i pro svého autora, ne tak pro někoho jiného. Tak pokud uh, sestavíme logicky veškeré vazby mezi proměnými, tak uh, ten kód bude trvanlivý, bude uh, přehledný, pokud uh, ho píšeme s dodržením nějakých základních pravidel. Bude modularizovatelný, to znamená, že můžeme třeba oddělit, oddělit modul, který počítá data od modulu, který ta data vykresluje. To znamená, že když se objeví třeba nějaká hezčí knihovna na kreslení, která třeba dokáže dodat interaktivitu, tak tu knihovnu můžeme použít a Můžeme mít takovou moderní prezentaci. Pokud chceme radši mít větší spolehlivost a co nejméně vědy a techniky, a chceme třeba normální klasické obrázky, tak změnou jednoho modulu se tady toto dá dosáhnout. Ty příkazy, kterými skriptujeme, tak to jsou obyčejné texty, to znamená, že jsou snadno modifikovatelné. Uh, tu sadu příkazů my můžeme třeba stokrát nebo milionkrát prohnat nějakým cyklem po každý pro jiný data, to znamená, že jednu analýzu uh, nemusíme znova klikat ve Excelu pro jinou sadu dat, ale prostě to spustíme v cyklu a máme... Uh, najednou v podstatě nekonečné možnosti oproti tomu interaktivnímu přístupu. Můžeme také uh, sledovat uh, historické verze, to znamená vrátit se k tomu, jak všechno fungovalo třeba před týdnem, před měsícem, před rokem. Uh, můžeme taky mít různý vývojové větve, že si uděláme nějaký pokus a když ten pokus nevýjde, tak se můžeme vrátit k té předchozí variantě a nemusíme se nikde ukládat v různém stavu do zpracování excelovské tabulky a potom zkoumat, která byla která. Tohle všechno vlastně máte zadarmo v prostředí, který vám chci teď v krátkosti představit zadarmo myšleno nejenom finančně zadarmo, ale taky bez vynaložení vlastně nějakého úsilí, protože vám vlastně k využívání stačí jenom webový prohlížeč, nemusí si člověk vůbec nic instalovat. Tak v záhlaví těch mých stránek, kde jsou jednotlivé příklady, zatím jich tady je několik málo, ale budou postupně přibývat, tak tady je ikonka s raketkou a tady jsou dvě online služby, který vám vlastně ten zápisník, který tady vidíte na obrazovce, tak vám ho naklonují, abyste měli vlastní verzi toho zápisníku a mohli ji používat i interaktivně, to znamená přepisovat texty, přepisovat příkazy, spouštět. Já si vyberu ten kolab, protože ten je... Ten je svižnější, rychleji tady naběhne. Jo, a tady vidíte, že se mi to už otevřelo v prostředí, kde já si to můžu upravovat. Jo? Když tady dvakrát kliknu, tak tady mám editorek, tady mám náhled, tady vidíte, že uh, matematika je zapsaná latechem, kdo už se tady s tímhle s tím trošičku seznámil. Taky vidíte třeba, že ten markdown je opravdu super jednoduchý, že když chcete nějakou, uh, nějaký text dát nadpisem, tak se jenom dá smluvená značka. Když chcete nějaký text zvýraznit, tak se zase dá smluvená značka. Když chcete do kurzívy. Zase se dá smluvená značka třeba hvězdičky, kdybychom chtěli tučně, tak dvě hvězdičky a tady už jde vidět, že to stučnělo. A Shift Enter to uloží a zohlední se ty příslušné změny. Jo, taky třeba odkazy internetové jsou zase jednoduchý. Těch pravidel, které vám umožňují psát ten nebo onen Druh textu, který potřebujete, třeba odkazy nebo tučné písmo, tak těch pravidel je opravdu pár a je velice snadný, se je naučit nebo si je napsat na kousiček papíru. Tady je to zajímavější. Tady je to výpočetní prostředí. Zase se to spouští Shift Enter nebo se klikne na run. Po první mě to tady křičí, že autorem toho zápisníku není Google, takže musím to odsouhlasit. Ano, je to důvěryhodný zdroj a můžeme ty příkazy spouštět. Z pravidla to funguje tak, že se načtou nějaký knihovny a potom se dělají příslušné analýzy nebo počítají příslušné příkazy věci, které chceme spočítat. Takže třeba tady se snažím vyřešit diferenciální rovnici, která je tady popsána nahoře nad tím, tady, vyřešit numerickou cestou. Jestli vám připadne, že toho kódu je strašně moc a že to je nesrozumitelný, tak bych chtěl hlavně říct, že nikdy člověk nezačíná tím, že by si vzal učebnici a učil se to od nuly. No, vždycky je nejlepší si vzít uh, kód od uh, nějakého zdroje, kde už uh, je napředprogramovaný to, co chceme dělat, nebo něco podobného, a trošku se s tím pohrát, jo? Trošičku, to, uh, trošičku to třeba modifikovat k obrazu svému. Čili zatímco třeba tady k mám, uh, jak by se vyvíjel množství proteinu, který se syntetizuje a rozkládá různými rychlostmi, tak když bych, čili, čili to je diferenciální rovnice derivace je nějaký parametr krát 1 minus x, když bych chtěl třeba to 1 minus x změnit na 1 minus x na druhou, tak si můžu vyzkoušet, co to udělá, jak se ty křivky změní. Jo, a jde vidět třeba, že, se, že ty křivky rostou jinou rychlostí oproti tomu, Uh, x na prvou, ještě to může třeba změnit, ať tam dám něco výraznějšího, x na čtvrtou a se jde vidět, že se to o něco změnilo, nebo bych, bychom tam mohli dát co, mohli jsme tam dát třeba dvojku. A potom uh, to, ty křivky neporostou uh, k jedničce, ale k jiné hodnotě, tady k hodnotě zhruba 1,2. Pokud nějaký příklad nedělá to, co byste chtěli, tak uvidíte chybovou hlášku, tak tu pochopitelně nad ní se nejdřív člověk zamyslí, potom mu zkusí nadspat do Google, pravděpodobně ta chybová hláška už někomu vyběhla a zeptal se na to a dostal odpověď, takže je dobrý si třeba nelámat nad tím hlavu, ale využít prostě ty možnosti, které jsou k dispozici. Když byste chtěli třeba napsat, když byste chtěli napsat, řešení třeba autonomního systému, nejenom jedné diferenciální rovnice autonomního systému, tak pravděpodobně už se někde na internetu válí pár řádků kódu, který tady tenhle ten problém řeší, tak ten vy jenom si skopírujete, pokud to licenční podmínky dovolují, nebo se tím kódem třeba inspirujete, a zmodifikujete si ho, jak je potřeba. Zase se ukážu tady. Takže třeba v zápisníku, který je věnovaný autonomním rovnicím a systémům, tak tady je třeba ukázka, jak se vyřeší jedna diferenciální rovnice pro různé počáteční podmínky. Jo, a vidíte, že toho kódu není až tak moc. Je tady nějaký kód, který načte knihovny, který dokážou řešit diferenciální rovnice a malovat. A potom je tady e, řešení a vykreslení řešení. Zopakovaný 15 krát pro 15 různých počátečních podmínek. Tady je něco podobného pro syntézu kolagenu a zase jiný způsob třeba vykreslování. E, tady je potom. E, model uh, populace jelenů a losů, jak si konkurují dvě populace. A jestli vás tady tento kód odradil, že tam toho je strašně moc, tak zase koupněte, kolik nám toho, uh, kolik nám toho ten kód vyplivnul. Vyplivnul nám, jak bude růst populace jelenů v čase, jak bude růst populace losů v čase, jak bude vypadat trajektorie v prostoru jelenů a losů uh, při uh, vyznačení teda i dalších trajektorií, anebo při vyznačení směrového pole, čili různých druhých fázových portrétů. Pokud chceme něco jednoduššího, tak třeba tady máme ukázku, jak by vypadala interakce takové rostomilé puštíka z raboší. Tady je trajektorie, vidíte, že to je výsledek pár nějakých řádků kódu, přičemž tady tohle to jsou nadpisy a označení OS. A ještě bylo teda potřeba nějakým způsobem nadefinovat... Uh, abych nemusel ty rovnice zapisovat uh, přímo sem, tak uh, nadefinovat, uh, jakým způsobem ty populace interagují, jo? čili nějakou funkci, nebo v tomhle případě vektorovou funkci, která tu interakci zprostředkovává a potom třeba nadefinovat, jak hustě budeme uh, aproximu, Jak, jak hustě budeme diskretizovat vlastně tu spojitou interakci mezi těmi dvěma populacemi. Tak vidím, že už jsme se dostali na 13 minut, takže tím už bych skončil. Zkuste si sami naklonovat, ať už přes kolap nebo binder, ten zápisník a začněte třeba od toho nejjednoduššího postupně ke složitějšímu. Ten Python je podporovaný i Googlem, proto taky Google dává zdarma k dispozici ten dostatek výpočetního prostoru na to, abyste mohli tady tyto výpočty provádět, což si myslím, že zaručuje nějakým způsobem, že Python bude mít podobný osud jako ten latech, že to bude široce přijímaný jazyk, který bude stabilní, cokoliv uděláte tady v tomto jazyku, tak půjde spustit i za 10, za 20, za 40 let. Na poli statistiky má podobné postavení RKO a taky třeba v tom kolabu si můžete připnout, přepnout, jestli chcete mít pajtnovský zápisník nebo zápisník v RKO. Pokud se zajímáte trošku o statistiku, tak neuděláte určitě krok vedle, když se naučíte i to R -ko. Ten kolab to není jedinej, jediný prostředí, můžete mít třeba i různé varianty, tady mám na ukázku Jupiter Lab, je to podobné když člověk umí nakupovat na Alze, tak určitě dokáže pracovat i e, s takovými programy ve smyslu toho, že je dokáže ovládat, že tam dokáže vložit nějaký e, další políčko, že dokáže uložit tu svoji práci, že dokáže spustit všechny výpočty nebo jeden výpočet a tak dále. Tak děkuji za pozornost.